Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na Su-130PM. Velice schopný ruský stroj s velkou silou, pěknou penetrací a krásnou alfou. Tak nějak bych to jako v kostce shrnul na heatu, což je goldová munice, 320 a samozřejmě 520 alfa, no a na APčku je tam 243, no a taktéž ta sama alfa. Tak pojď mi, máme tam připravený APčko tady k pánovi do bůčku za 460. Oh, bohužel teda o 6-5 jako míň, než by bylo jako zdrávo, ale tak jako OK, prostě no, co se dá prostě dělat, jo. Tak, ještě nám tam teda prošel Lynx, to je škoda, že jsme tam nekoukali ještě chviličku. A tak kdo mohl vědět, že tam prostě jako takhle vlítne jako utržená koza, že jo. Tak, hele, mapa tomuhle, nebo aspoň pro mě, já když mám nějaký terečko, když prostě jako jednou za čas si nějaký terečko vyberu, tak si mám jako celkem problém, protože já vůbec nevím, jak s TDčkem na této mapě hrát. Vy potřebujete částečně, aby jedna strana tak nějak propadala, aby se jako lehce prohrávali, aby oni tak jako přijížděli, byli napůl hloupí a vy si v klidu jako mohli jako nafarmit. Ale podle mýho jako někam pušovat na této mapě s TDčkem je takový, no prostě jako nevím, no. Mám s tím prostě jako velký problémy s TDčkem na této mapě. Jste fakt jako odkázaný podle mýho být na jedné pozici a doufat, že váš tým to tak nějak jako zvládá, nezvládá, jo. Tak nějak bych to asi shrnul. Třeba vtipný, že tady na tom středu nikdo nepíkuje, ale, pojďme. Lightweight. Škoda, tahle rána spadla. Čekal, že bychom mohli udělat pozvat ho zase do našeho salonu depilaci pod paždí. Bohužel ta rána nevyšla. Tak, tamhle škodovečka. Takže si musíme... Ale, mucík. Pojď. Ajajajajaj. Škoda, ale myslím, že bychom to asi jako nesihli dotáhnout. Ono to přece jenom jako ten stroj jako dobrý. Hala, pojď. Druhá rána, která na toho lightweighta prostě jako spadla. A to se u tohohle děje. Já bych řekl, že takový Scorpion G je o dost přesnější. Tady se mi to děje jako taky, ale jako ty dvě váhy prostě podle mýho jako vedle sebe stojí Su-130PM a právě Scorpion G, kde oba dva dáváte jako pumpy, dobře, tak tohle dává pro sebe o 30 víc než má Gčko. Gčko za mě jako mobilnější určitě, podle mýho lepší chování děla. A tohle je zase takový jako menší, podle mýho lepší kamo. Hele, tak lightweight, ty vole, už. Tak ty vole, jednomu dáme, když tam, frér, někdo zapálil. Proto tam dělá kolečko a vyjede. Tak tamhle levé. Tak pojď, teď už jako musíš nám ukázat, no konečně. A pěkně 582. To je konečně to, co potřebujeme. Lightweight teda jako bohužel ta tři rány do něj, jedna teda cinknou. To je bohužel, nebo respektive 4 z toho prošla jenom jedna, co jsme tam jako mohli na něj vytřelit. Tak Leopard tady píkuje a ano. Zase tohle je velice jako nebezpečný v tom, že pokud oni tady na tom středu píknou, tak my jsme tady prostě dost na ráně. Ale zkoušíme to stále, dobře, dokonce i spotíky nám tam padají do toho sučka, tak to je hezký, že jo, prostě aspoň zleva někdo dokáže takhle hezky nakrmit. Tak co, píkne tam ještě někdo, tamhle je ta škodovka, tady je Leopard, zase nás kousek jako, nevím, hele, on se nás nevšímá, takže to je super, takže to je rán, 556 a máme tady grilovací sezónu, tohle pěknou grilovací sezónu, tohle je dokonce prodloužená grilovací sezóna. Za 600 ještě jako zápal, to je krásný, jo. To je hezký. A vidíme, že pravá je teda hotovo, tam do toho to pušujou, ale na 600 teda, že tam máme léve. Zajímavá pozice, já jsem na této pozici, kde stojí ten frér, snad v životě nebyl. Tak, pomaličku, polohoučku, pojď, no, hezký. Tak, pod náma teda bohužel ten Lynx, my jsme akorát vystřelili. A kam jdeš, kamaráde, kam, možná by, pojď, to jsme možná, ne, ještě jedno kolečko, díky, kámo, ještě jedno kolečko, a slyším, hajzlik malej, ty vole, za 189, naštěstí jenom, ale už se na nás soustředí, to je velice nepříjemné, tak E75, naštěstí jsou nějakým způsobem zastavený, takže je tam to levé,
Tady, ne, oni nám zhasnou, je tam ten šár a ta škodovka. Tam by to taky bylo hezký, je pěkně jako na dva do bučku. Někde tady ten Lynx, musíme počítat, tady opatrně, jestli nebude čumět ten Leo. Jako jde vidět, že máme přehled. Tak, hlala, krásný, krásný. Zůstaň, zůstaň, zůstaň. Nice. Jo, ale tady ty roly, oproti Gčku, to je jako fakt pěkný. Jo, jako těch 30 prostě je znát a potom, když tam prostě pálíš 550, no tak to prostě toho dotyčního jako štípne. To je jako ne, že ne. Tak, tady Lynx, naštěstí nás s tím Hčkem jsou dal jenom pásy. Tak rychle opravujem. Aj. Škoda. Uvidíme, jestli neslyšíme v dálce něco hučet. Ten Lynx nás tady bude jako osírat. Ale, jo, už něco slyším. Naštěstí už jsme byli dávno v trapu, takže to je OK. Tak byla tam jenom už sama 13,90. Prohráváme o 4 stroje. A teď začíná být prostě opravdu ta chvilka, kdy když budeme mít zrovna štěstí a budeme koukat správným směrem, tak to je pro nás prostě Eňo Ňuňo. Tak, tady je Lynx, který nás samozřejmě jako spotne. Tak teď při nás stálo RNG. A on nás ani nespot? No tak to je ještě lepší, že jo? A bohužel teda ale spotnul to sučko. No a její sučko zničilo naší Artinu. Takže Freda samozřejmě bude na tom. Ajajajaj. Dobrý. Takže to on je vystřelený. To znamená, máme spoustu času to nechat skvůl dotáhat. A zase 523. Za chvilku asi zase přiletní Artinka, takže si musíme, dobrý, Artinka střílí, pomohla naše Artinka, hezky, ale viděl jsem trasírku, jakých Artina střílela po naší. Tak tady opatrně se skazujeme strom, tak to je samozřejmě jako, kde jinde můžeme být, to je super nenápadný, že jo. Tak potřebujeme si spotnout eventuálně tu E75, pak to levé, za chvilku podle mýho přijede i z toho středu, tak tady je ta E75, tady budeme doufat, že, dobrý, hele, ale, zkusili jsme. Já jsem se úplně jako bál, protože když zajížděl, nebylo to úplně 100% dotažený. Nespotnul nás, tak to je taky skvělý. Tak tady bych se trošičku prostě jako bál. Tak přijíždí sučko, snad nás nespot. Vidíte, hned si tam přibíjíme na Hčko. Je skvělý a vykus mi 668. Krásný. Jejich Artinka blaní naší Artinku, máme tam 3 kily a přes 5000 damage. A to bylo fakt jako hned blesku rychle, jakože objevil se a hned se tam narvalo to Hčko. A je dobrý, to jsou dobrý reflexy. No, co tam mají tam toho Šára. Ten tam bude mít taky kolem 5 kila, si myslím, že jo. Hápek, škodovka ta byla určitě na ránu. No a někde samozřejmě to léve. Tak, jíždíme do pozice, ať se když tak můžeme v tudu naspotit. Bohužel ten šár už byl dost blízko na to, aby jsme... A něco letí, zaklikáváme pravým, dáváme 474, Artinka nám dává jenom zastupku, šár se fokusoval na naší Artinku, takže to je super čupr, má 99 HP, to by mělo být OK, sice tady, hele, teď tady trošičku bortíme, ale, pojď, ale to není nereálný, no, to by musel... Říkám, to by není nereálný a my to fakt dáme ten rol, neskutečný. Hezky, pěkně. Tak, tady ten šár, samozřejmě nechceme, aby nás tady spotil, my si můžeme asi dovolit nechat, aby nám narval, on se netrefil, mezi nábojema má 4 vteřiny, to je pro nás hromada času. Tak, teď samozřejmě opatrně, aby ještě za ním nikde nebyla ta škodovka, no a ta Artinka, která tady určitě za chvilku bude chtít pálit. Pěkně, ale, už to letí, jenom ať to prostě nepadne, dobře, nepadne na nás. 5 kilíčků přes 6000 damage. No to leve tam padla moc krásná teda jako rána. Tam ten roll teda jako... To bylo zavodněn. Tak, teď ta škodovka. Ta škodovka nás může fouknout, že jo. Prostě, on tam má těch dvou ranách prostě 821. To víme, že jo. Takže my potřebujeme to udělat pikaně. Možná ho tady nechat a zkusit třeba zadem odjet? To je taky jako jedna z variant. Tohle ne, že by to byl úplně rychlík, ale taky to není úplně hlemíš. Tak vidíte, že to letí znovu. Bombarduje nás tady. Tak zkouší to, no, jako. Chápu. Vidíte, že se snažíme najít tu škodovku. Nevím, no, těžko.
Těžko říct. Hezký. Tak, spotli jsme se. Dobrý, jednu ránu netrefil, tak to jsme v suchu a v klidu si to můžeme nechat dotáhnout. Yes! Šestý kilíček je tam. 6500 damage. Tak, to tady trošičku budeme muset chvilku motat. Kam to budeš pustit, kamaráde? Tak, já to zrychlím, protože mise teďka je jasná. Jít zničit arty. Jednoznačně. Ale pěkně jsi s ním pohrál. Jako díky tý svý alfě je ten stroj neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný. Dvojnásobně zrychlený. Už to vypadá na dočistující práci. Ale dej pokoj ještě, tyjo. Počkej, dej pokoj. Tak, tady krásně jsme si ho odhalili. Pěkně do bůčku. Tím nás samozřejmě už spotnul, byl dostatečně blízko. Víte, že nebudeme úplně jako pokoušet. Když by lepší jako pod tím horizontem. Jenom arty nám se tam tak jako pod horizont velice špatně střílí. Obzvlášť jako na menší vzdálenost, protože on bude prostě tady někde v řádech jako 200 metrů. A kde jsi s tím GVčkem? To tam po nás zkoušel, tak se odhal. Tak já to zase zrychlím. A pokud jemu se nestane něco neobvyklého, že by nás prostě jako brutálně no, easy, parádička. Osmej klíček, dámy a pánové, téměř 7500 damage. A postaral se samozřejmě o vítězství. Rozsekali. A některé ty roly byly moc krásný. Hezký. OK, tak jo, jdem se podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to emečko, se nikdo zase nepochyboval. Jsme Kolubanova medaile. A jsem se ani nevšiml, že jsme byli 1-5. To je docela překvapení. Zničili jsme teda ty artinky. Máme tam Redly Waters, protože 8 kilíčků. Zároveň prostě největší damážost, něco jsme si odsnipili a Top Gunus tam nesmí chybět. Suma sumárum teda těch 7424. A druhá artinka, tak to mě jako překvapilo. Čekal bych, že tam bude aspoň třeba Škodovka, nebo tyhle ty naše jako devítečky. Trošičku zklamaly. U nich teda E75 bůra, OK, to je sympatický. To slučko si tam dalo. Škodovka, kterou jsme teda potom odhalili. Pardon. 18, 16, 15. Parádička. Super, čupr, trochu jsme se teda projeli. Jdeme do plusu. 228 tisíc je velice krásná práce. No a 17,5 tisíce expů. Kamaráde, nice. OK, doufám, že se vám to teda líbilo. Pokud ano, tak mi to dejte vědět. A budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čejko pígo.